Dobrý den, slyšíte mě? Jo. Tak já jsem moc ráda, že jsme se tady sešli v takhle hojném počtu, i přesto, že je covid, a chtěla bych taky pozdravit všechny na YouTube streamu. A já jsem z laboratoře Smart Nano Devices na CEJTECu VUT, jsem ve třetíku na doktorátu a vlastně snažím se propojovat genovou terapii s nanonástroji. Věřím, že každý nanonástroj by měl mít nějaký racionální využití. A dneska si budeme povídat ale pouze o genové editaci, nebudeme si povídat o nanonástrojích, dneska to bude o technologii, která je čistě biologická. A proto, abychom pochopili, jak CRISPR funguje, tak musíme první pochopit trochu genetiku. A je mi jasné, že jsme tady všichni z různých oborů, sedíme na strojárně, takže spoustu z vás určitě bude odsud. A nejspíš jste měli biologii naposledy na střední a je to úplně OK. Takže si trochu prosvištíme takový základ genetiky, bude to v pár minutách, jenom bychom byli všichni na stejném levelu, abychom se mohli posunout dál. Tak, v každé buňce vašeho těla je jádro, v kterém jsou chromozomy, o kterých jste určitě slyšeli, a ty chromozomy jsou tvořené DNA. Takhle vypadají chromozomy, máme jich 22 plus ty pohlavní, takže dohromady 23 párů. A tady je takový chytrý kvíz pro vás, můžete si myslet odpověď, nemusíte zvedat ruce, nejsme na zkoušce. Jak dlouhý by byl lidský genom jedné buňky, kdybychom ho natáhli? Genom to je soubor všech genů. To znamená, že kdybychom všechny tyhle ty chromozomy rozmotali a natáhli a napojili na sebe, jak dlouhý by byl lidský genom jenom v jedné buňce? Můžete si myslet odpověď? Jsou to 2 metry, takže je to opravdu hodně, bych řekla. Když si vezmete, že buňka není vidět pouhým okem, tak kdybychom rozmotali všechny ty chromozomy, tak máme 2metrový provazec. Vyjádřením genom jsou proteiny. Geny jsou na DNA, to všichni víme, ale DNA se přepíše do RNA a z RNA vznikají potom proteiny. Z RNA se vytváří proteiny. A ten protein je to, co má tu funkci. Proteiny určují to, jakou máte barvu pleti, jakou máte barvu očí, jestli máte nějaké choroby a všechny tyhle ostatní věci. Proteiny jsou to, co způsobuje, že jsme každý jiný, každý jinak vypadáme, máme jiné vlastnosti a tak dále. Takže proto, aby geny mohly fungovat, musí vytvářet nějaký protein. Například, co je geneticky dané, můžete si zkusit, jestli to zrovna máte, je třeba přirostlý ušní lalůček nebo volný ušní lalůček. A tohle se normálně dědí. Můžete si udělat genetický strom doma. To stejný s rolujícím jazykem. Jsou lidé, co umí rolovat jazyk, jsou lidé, co neumí rolovat jazyk. A tohle se taky dědí. Můžete se zeptat doma rodičů, nebo se můžete pak zeptat třeba svých dětí a zjistit, kdo z vás roluje, kdo neroluje. A dá se přijít na to, kdo přenáší ten rolující znak po další generace. Takže tohle jsou všechno geny a proteiny, které mají tyhle ty různé, někdy srandovní, někdy méně srandovní funkce. A další otázka. Kolik funkčních genů obsahuje lidský genom? Teď už víme, že lidský genom má 2 metry a víme, že potřebujeme ty proteiny, že jo, abychom mohli fungovat. Tak kolik genů, který vytváří tyhle ty proteiny, máme v našem genomu v jedné buňce? Můžete si myslet odpověď? A je to 20 tisíc. Není to mnoho. Že když si vezmete, že náš celý organismus vlastně frčí na postupným zapínání a vypínání těchto 20 tisíc genů v různých částech našeho těla, tak to vlastně není zase tak moc. Následující otázka. Kolik procent si myslíte, že těchto 20 tisíc genů zabírají v tom genomu? Kolik procent? V těch 2 metrech. A je to 1,2%. Je to opravdu malé číslo. To znamená, že zbytek té DNA, zbytek těch 2 metrů, které máme v každé naší buňce, to jsou geny, které nevytváří proteiny, jsou to geny, které mají třeba jiné funkce, než vytvářet proteiny. A nebo to jsou geny, které jsme nabrali v průběhu evoluce. Můžou to být viry, které jsme potkali v průběhu evoluce, zakorporovali se do našeho genomu, už tam zůstali. Poslední 2 otázky. Na kolik procent je váš genom shodný s genomem člověka vedle vás? Tohle, myslím, spoustu lidí zná a je to 99,9, ale pak je tady chyták. Na kolik procent je váš genom shodný s genomem šimpanze? A tady má spoustu lidí tendenci typovat mnohem níž, než je realita.
A je to 99%. Takže 0,9% našich genů je to, co nás dělá lidmi. To je to, co nás odlišuje od šimpanzů. A to opravdu není mnoho. Takže jsme opravdu součástí živočišné říše a to, co nás dělí od šimpanzů, je fakt jenom trošičku. Tak, teď se posuneme dál. Takže mutace genů mají vliv na ty proteiny, které ty geny vytváří. Normální gen vám vytvoří normální protein. Ale když máte mutovaný gen, tak ten vytváří protein, který je třeba kratší nebo nefunkční, anebo třeba nevytvoří vůbec žádný protein, takže vám to potom chybí. To se může projevit různými způsoby. Jako třeba albinismus, kdy lidi prostě mají bílé vlasy a červené oči. Nebo heterochromie, lidi, kteří mají každé oko jiné barvy. Tohle jsou znaky, které byste mohli říct, že jsou zajímavé, pro někoho třeba krásné. Ale pak jsou tady nemoci, jako třeba srpkovitá anémie, kdy lidi místo těch piškotovitých typických červených krvinek mají takové dlouhé srpky, které jim ucpávají tepny. Pak to je rakovina, nebo polydaktylie, kdy lidem nadbývají prsty, nebo třeba roštěp patra, anebo cystická fibroza. Tohle všechno způsobují mutace genů a jejich nefunkční proteiny. Genové inženýrství. Genová terapie je vlastně jedním z odvětví genového inženýrství, kam můžeme zařadit spoustu věcí, ať už to jsou králíci, kteří svítí ve tmě, které věci jsou schopni vytvořit tím, že do těch králíků strčí gen, který vytváří zelený fluorescenční protein, který je původně z meduzy. A ti králíci potom opravdu svítí ve tmě. Existují takový kočky, takový myši a tak dále. Takže tohle tam patří taky. A nebo pokud si v Lidlu koupíte krásná sherry rajčata na stonku a všechna jsou krásně zralá, tak to je taky produktem GMO, protože v přírodě není možné, aby ty rajčata uzrála všechna naráz, většinou zrají od spodu nahoru. Takže když si koupíte stonek a jsou všechny úplně stejný, tak to je GMO, genové inženýrství. A nebo třeba bakterie, které jsou vytvořené tak, aby vytvářely nějaké proteiny, které jsou pro nás naprosto zásadní. Například inzulin, který je úplně životně důležitý pro lidi s diabetem a to vytváří bakterie. Takže to je taky zásadní a důležité pro lidi. Tak a teď už se dostáváme k tématu genové terapie, tématu naší přednášky. A já vás chci provést trochu tím, jak vlastně genová terapie začala, kde to začalo, proč to začalo, co se potom dělo, jaké tam byly rizika, jaké tam jsou kontroverze v té genové terapii. Potom se podíváme na to, jak CRISPR změnil úplně genovou terapii navždy. A jak moc kontroverzní je CRISPR nástroj a zároveň jak moc, jakou velkou má moc měnit naše životy momentálně a i do budoucna. A co to přináší pro nás, co to znamená pro nás a co to znamená pro budoucí generace. Takže cílem genové terapie je opravit nebo nahradit nefunkční gen, který způsobuje genetické onemocnění. Buď můžeme měnit tělní buňky, můžeme editovat tělní buňky, což jsou třeba buňky svalu. A potom se to nepřenáší na potomky. Tohle bychom dělali v dospělém člověku. A pokud uděláme změny v pohlavních buňkách, tak potom se to přenáší na potomky. To bychom museli zeditovat embryo. Jelikož embryo je tvořeno kmenovými buňkami a z toho potom vznikne celý člověk, to znamená, že když editujete embryo, tak každá buňka těla toho člověka bude mít tu editaci. Tím pádem i pohlavní buňky a tím pádem se to dá potom dědit. Že už víme, jak to funguje s těmi proteiny a s těmi mutacemi. A teď vám ukážu dva takové způsoby, které jsou velmi protikladné, jak se dá genová terapie dělat. Existuje takový genový transfer, což je náhodné vnesení genu do buněk. Máte buňku, která má nefunkční gen, který nevytváří ten protein a prostě do ní strčíte ten funkční gen a ten začne vytvářet ten funkční protein a buňka je znovu zdravá. Ale je to naprosto náhodné. A potom tady máme CRISPR, který je přesný. O tom si něco povíme později. My můžeme naprosto kontrolovat, kam ten gen vneseme. A není to jenom vnesení, je to i odstranění, nebo třeba regulace, kolik toho proteinu vznikne a tak dále. Je to velice variabilní. A tak si povíme něco o první genové terapii. Proto jsem o tom genovém transferu začala. Jelikož to byl první způsob, jak se genová terapie dělala. Dělal se genový transfer pomocí viru. Vzal se prakticky virus, z toho viru se vykuchala ta jeho genetická informace a dovnitř se šoupl
A dovnitř se šoupl ten nový gen. No, je to lepší? Jo? A dovnitř se šoupl ten nový gen. A ten virus se dal k buňkám, aby je nakazil prakticky. Protože viry jsou schopné vzít tu genetickou informaci a inkorporovat ji do buňky. Takže se vlastně využije té moci toho viru, proto abychom do té buňky mohli dostat ten nový gen, který tam chceme strčit. A na tady toto se vždycky používaly retroviry, nebo ze začátku, dneska se stále ještě na něco používají, ale už rozhodně mnohem méně. A retroviry, to je třeba HIV virus mimochodem, ale retroviry jsou známé tím, že se právě integrují do toho genomu hostitele náhodně. A to tady nezmiňuji jenom tak, za chvíli si k tomu povíme, proč to může být problematické a co to může způsobit. A první genová terapie byla udělána na těžké kombinované imunodeficienci. Ta se nachází u jednoho z 50 tisíc narozených dětí a těm dětem chybí enzym adenosin deaminaza, což způsobuje to, že nemají funkční T a B lymfocyty, které jsou důležité v imunitní odpovědi proti virům a bakteriím. Takže tyhle ty děti vlastně prakticky nemají funkční imunitní systém. To znamená, že vlastně nemůžou vůbec přežít v našem prostředí, které je plné virů a bakterií. A tady vám chci povědět příběh o tady tomhle chlapečkovi, který se jmenoval David Vetter a říkal se mu takzvaně Bubble Boy. Narodil se v 70. letech, 1971, a měl tuto těžkou kombinovanou imunodeficienci. A v té době pro děti jediná šance byla vlastně sterilní prostředí na celý život a potom později, nebo když byla šance, transplantace kostní dřeni. Ale s tím je problém dodnes, protože nejsou vhodní dárci transplantace kostní dřeni, často ani v rodinách, kde by prostě to mělo být nejpodobnější. Takže s transplantací je spoustu problémů a byl to stejný případ i s Davidem, který nemohl za celý svůj život najít vhodného dárce. Vlastně on, když se narodil a když ho vyndali vlastně z dělohy jeho matky, tak ho hnedka strčili do takového kokonu sterilního, v kterém strávil celý zbytek svého života. Vlastně cokoliv, co se dovnitř strčilo, muselo být sterilní, mohlo se na něj šahat pouze v takovýchhle rukavicích, vlastně vůbec nikdo k němu nemohl, měl tam i hračky a všechno a ten kokon se musel zvětšovat s tím, jak on sám rostl, že jo. Zároveň ten kompresor, který vytvářel to prostředí vevnitř, byl hrozně hlučný, takže ani jeho rodiče s ním pořádně nemohli komunikovat, protože prostě to nešlo pořádně slyšet přesto. Co se stalo později, bylo, že už jako projevoval trochu více jaksi tendence být i v okolním světě, což je jaksi pochopitelné, tak mu postavili ještě jednu takovou komoru na doma a ještě jednu takovou komoru transportní. V té transportní komoře dokonce šel na Hvězdné války se svým kamarádem do kina na speciální promítání, ale jako jinak se moc nedostal, jakož furt musel být tady v tomhle boxu. A potom mu NASA vytvořila takovýhle kosmický obleček, který měl právě vevnitř sterilní atmosféru, aby se David mohl pohybovat i venku. První ho moc nechtěl používat, protože na to nebyl zvyklý, ale pak se mu to zalíbilo. Bohužel ho použil pouze 7krát a poté zemřel. Takže toto není příliš veselý příběh, ale aspoň vidíte, jak to může vypadat, když neexistuje dobrá léčba pro lidi, kteří mají takováto onemocnění. A toto není případ Ashanti De Silva, která byla první pacientkou, která byla léčena genovou terapií. Trpěla úplně stejnou chorobou jako David Vetter, s tím rozdílem, že toto jsou 90. léta. A v 90. letech už pro ty lidi bylo trochu větší naděje, i když to nebylo úplně valné. Tyhle lidé v té době, ty děti, dostávali vlastně transfuze umělého toho enzymu, který jim chyběl. Bohužel s každou tou transfuzí ta efektivita klesala. Takže jeho mohli třeba 4 roky ty transfuze, ale pak už to přestalo fungovat a byli tam, kdo byli na začátku a znovu už jim pomohl jenom kostní dřeň, dárce kostní dřeni, anebo zemřeli stejně jako David Vetter. No a profesor Anderson se rozhodl, že chce tady tato Ashanti pomoct. A rozhodl se, že vyzkouší právě na ní první retrovirální genovou terapii. Vytvořil protokol a musel jít před jednu z nejobávanějších komisí v Americe a podařilo se mu uspět. A vypadá to takhle. Vlastně z Ashanti vyndali té lymfocyty do těch... Funguje to? Ne? Pardon?
Tak vyndali z ní ty lymfocyty, ty potom nakazili tím retrovirem, který nesl kopii toho genu funkčního, a potom to strčili zpátky do ní. A ten profesor Anderson původně úplně chtěl udělat tu léčbu v kmenových buňkách, ale vůbec mu to nešlo. A dneska už víme, že to je tím, že kmenové buňky se moc nedělí, a proto, aby se dali nakazit tím virem, který inkorporuje dovnitř ten gen, tak potřebujeme rychle se dělící buňky. Takže proto mu to nefungovalo a proto se rozhodl pro té lymfocyty. Musel to opakovat několikrát tu transfuzi, ale povedlo se to. Toto je Ashanti v roce 2003 a toto je Ashanti v roce 2018, takže je zdravá a dopadlo to všechno velmi dobře. Ovšem, jak už jsem tak nastínila, tak z retroviry je problém. A to je to, že se náhodně integrují do genomu. A já jsem si přemýšlela, jak bych vám to vysvětlila, jak tady tohleto funguje, a přišla jsem tady s tímto příměrem. Představte si, že váš genom, soubor všech vašich genů, je kdyby každý gen bylo slovo a ty slova tvořily věty. A měli jste časté věty, které říkáte často, geny, které vytváří hodně proteinu, takže často využívané. A pak byste měli věty, které jsou vzácné, které neříkáte moc často. A tam by byly geny, které se nepřepisují tak často, nevytváří tolik toho proteinu. Takže třeba ve zdravé buňce by častá věta byla ahoj, jak se máš? A to by obsahovalo geny, které jsou velice využívané a vytváří hodně proteinu. A vzácná věta by byla, na trhu jsem koupila salát. Takže to bychom neříkali moc často, byly by tam geny, které by prostě nevytvářely tolik toho proteinu. Každý slovo by vytvářelo nějaký protein. Jak vypadá mutace? Představte si, že by se stala mutace v tom salátu. Nemáme najednou salát a uděláme retrovirální genový transfer. A místo toho, aby ten retrovir strčil ten salát zpátky na to místo, kde patří, tak ho strčí úplně kamkoliv, protože to vůbec neřeší. A může strčit ten salát do časté věty. A co se stane potom? Je tam strašně moc salátu. A ta buňka na to vůbec není zvyklá. A vznikne rakovina. Takže tohle je největší problém retroviru. Že inkorporují ten gen úplně kamkoliv, klidně vedle genu, který je strašně aktivní. A potom tam může být toho proteinu tak moc, že z toho vznikne rakovina. A to je přesně, co se stalo s léčbou této nemoci. Byl to obrovský problém, bylo to obrovské zklamání úplně pro všechny, protože spoustu dětí potom mělo leukemii. Ashanti to zrovna nebyla, ale spoustu dětí mělo leukemii, některé z nich zemřely na následky téhle genové terapie pomocí viru. A to dalo docela velkou ťavku, bych řekla, všem vědcům, kteří se snažili dostat genovou terapii k lidem, protože zjistili, že tady tenhle ten naprosto obrovský problém. A pak přišel CRISPR. A CRISPR tohle úplně změnil. S CRISPRem je teďka genová terapie úplně jinde. A to je proto, že to je programovatelný nástroj k precizním změnám genetického kódu. Že podíváme se zpátky na ty naše věty a CRISPR by to udělal takhle. Genový transfer nám strčí salát úplně kamkoliv, ale CRISPR ho strčí tam, kde má být. A strčí ho tam úplně přesně, na slovičko, na písmenko přesně. To znamená, že vznikne jenom jeden ten salát. Tím pádem nemáme žádnou rakovinu a tím pádem ta buňka CRISPRovaná vypadá úplně stejně jako ta zdravá. A to je ta revoluce, kterou CRISPR přinesl. To je ta preciznost, ta přesnost, kterou CRISPR přinesl. CRISPR začal jako bakteriální imunita. Možná už se tento příběh slyšeli. Vědci domali nad tím, proč některé bakterie vlastně dovedou odolávat virům, že vlastně se jich zbavují těch virů, jako kdyby měli svoji vlastní imunitu. A v tomto článku, v tomto článku v roce 2012 tento článek ukázal na to, jak CRISPR funguje. A můžete tady vidět jméno Martin Jínek. A není to náhoda, Martin Jínek je Čech, myslím si, že je rodák z Třince, pokud se nepletu. A stál v týmu, nebo byl v týmu, který právě objevil CRISPR. Takže na začátku CRISPRu stál i jeden Čech. A Nobelovu cenu za ně dostali Jennifer Doudna a Emmanuel Charpentier v roce 2020. Tak,
A teďka, jak CRISPR funguje, musíme si první říct aspoň trochu, jak viry fungují v buňkách, v bakteriích. Bakterie totiž taky mají svoje vlastní viry, které je trápí a které je můžou nakazit. A jsou to bakteriofágy, které vidíte na té fotce dole. Určitě už jste to někdy viděli. A to funguje tak, že bakteriofág přijde, přilepí se na tu bakterii, vpupne dovnitř tu svou genetickou informaci a nutí tu bakterii, aby vytvářela další kopie toho viru. Takže z té bakterie se stane továrna na výrobu těch virů. Jenomže se zjistilo, že některé kmeny mají právě tu imunitu proti tady tomuto. A funguje to následovně. Přijde takový červený fág, přilepí se na bakterii a vpupne dovnitř tu svoji genetickou informaci. A ta bakterie zpozorní a řekne si, něco tady je novýho. A vezme si kousek té genetické informace a dá si ji do takové knihovny. Má takovou knihovnu tady a tady už má DNA od žlutýho, zelenýho, modrýho a fialovýho fága a přidá tady DNA od červeného fága, aby si ho příště pamatovala, až znovu přijde. A když ten červený fág znovu přijde, tak ta buňka si řekne, podívám se do své knihovny, jestli jsem ho už náhodou někdy nepotkala. A tam zjistí, že ho má schovanýho. Kousek jeho DNA má schovaný. A co se potom stane? Vidíte tam ten čtvereček, na který je napsaný Cas. To je gen pro Cas9. Cas9 je enzym, který funguje jako molekulární nůžky, je schopné stříhat DNA. A ta bakterie začne vyrábět tenhle ten protein, který je schopný stříhat DNA. A ten se spojí s tím červeným kousíčkem a spolu hledají v té buňce tu DNA toho červeného fága, aby mohli vystřihnout a zbavit se jí. A tímhletím způsobem vlastně funguje bakteriální imunita v buňkách. A vědci si řekli, že by se to dalo vlastně vzít a využít a naprogramovat tak, aby to stříhalo jakýkoliv úsek v naší DNA. A to je přesně to, jak to funguje. Jenom na připomenutí, jak vypadá DNA, že tam máme tymin, adenin, cytosin a guanin a ty se párujou, tymin jde s adeninem, cytosin s guaninem vždycky. Je to jako zámek a klíč, jenom abyste jako si to připomněli. A takhle vypadá CRISPR dohromady. Ta červená věc, to je ten Cas9, to je ten enzym, který stříhá. A vědci si můžou naprogramovat tu žlutou věc. To by předtím byl ten červený kousek toho fága. Dneska tomu říkáme guide RNA. A toho guida si můžeme naprogramovat, aby seděl na jakékoliv místo v našem genomu. Aby byl komplementární k jakémukoliv místu v našem genomu. A dohromady potom můžou skenovat genom a můžou potom vystřihnout úplně cokoliv na jakémkoliv místě s naprostou přesností. A jsou tady dva scénáře. Vznikne taková díra a pak se to může opravit různými způsoby. Buď takzvaný knockout, kdy ta buňka se to snaží spravit, ale nepovede se jí to, což se jí nikdy nepovede. A tím pádem ten gen ztratí svoji funkci. Tohle můžeme využít, když třeba máme nemoc, která vytváří mnoho nějakého proteinu a my se toho genu chceme zbavit, tak využijeme toto. A nebo té buňce nabídneme novou sekvenci, nový gen. A ten gen se do tohohle vystříženého místa sám inkorporuje. A tímhle způsobem ho můžeme dostat dovnitř do genomu. Abyste to trochu lépe pochopili, tak mám tady kratičké video. Toto je nukleus, takže jádro. Tady máme chromozomy, které jsou tvořené DNA. To je tady. Tak ano, je to dělaný Naturem, takže to jsem nechtěla vystříhnout, aby měli kredit. Tak. A tady tohle, co se nám rýsuje, to modrý, to je právě Cas9. To je ten enzym, který je schopný stříhat DNA. A to červené, co je v něm, to je ten guide. To je to, co si můžeme naprogramovat tak, jak chceme, aby to bylo komplementární k jakémukoliv genu v našich buňkách, k jakémukoliv genu v našem genomu. Dohromady tvoří takový komplex. Když dáme do buňky, tak oni takhle jedou a skenují DNA a hledají tu sekvenci, která je komplementární k tomu, co jsme si nadizajnovali. A ve chvíli, kdy ji najdou, tak ta naše DNA se takhle hezky odvine, přilepí se na toho guida, právě podle té komplementarity těch bazí, že jo, A, D, T, C, D, G. A pak ta Cas9 se zaktivuje a ustřihne ji. A je to
zlom na obou těch řetězcích, který se právě nedá opravit. A buňka se snaží to opravit, ale nedaří se jí to a vytvoří tam nějaké chyby. A ty chyby způsobí to, že celý ten gen je vyřazený z provozu. Kdybychom v tomto místě té buňce nabídli nový gen, tak tam do té díry se přesně ten nový gen vecpe. A tam přesně skončí. Tak, CRISPR můžeme dostat do buněk různým způsobem. Můžeme použít virus, neradi to děláme, ale stále se to ještě dělá. Můžeme ho do něčeho uzavřít, do nějakého lipozomu. Můžeme ho elektroporovat dovnitř, takže uděláme díry do té buňky a tím se to procpe dovnitř. A pak máme různý způsoby terapie. Tu, kterou měla ta Ashanti, kdy z člověka vytáhneme například té lymfocyty, tam k ním dáme CRISPR, tam se to všechno vytvoří a pak to strčíme zpátky. A nebo úplná budoucnost je takzvaná in vivo genová terapie. To se ještě s CRISPRem stále nedělá a to je ideál, kdyby se z pacienta nemuselo nic vytahovat, nic množit, nic dělat prostě vedle. Pacient by přišel k doktorovi a ten mu to prostě píchl do krve a to tím by bylo vyřízeno. Takže tohle je, doufáme, budoucnost. Tak a teď vám představím nějaké dosavadní úspěchy CRISPRu a přes tyhle úspěchy se postupně dostaneme k nějakým kontroverznějším aplikacím až k tím úplně nejvíce nejkontroverznějším aplikacím a pak to posuneme zase od nějaký téma trošku dál více k té etice. Tak první bych vám chtěla představit Duchennovou muskulární dystrofii. Ta se vyskytuje pouze u chlapců, jeden z 3000 narozených chlapců, což je docela vysoké číslo. A je tam mutace v genu pro dystrofin, který způsobuje, tato mutace způsobuje to, že ti chlapci umírají na srdeční selhání. Většinou se dožívají 20 až 30 let, už od toho, co jsou teenageři, musí být na vozíku. Je to opravdu velice náročné. A co udělali vědci bylo, že vzali myši, které jsou modelem pro tady tohle onemocnění. Takže myši, které nemůžou chodit, které mají špatnou funkci srdce, které mají pokročilé srdeční selhání a vpíchli jim CRISPR, proto aby se podívali, jestli tohle můžeme opravit u dospělých myší. A zjistili, že to funguje. Zjistili, že ty myši začaly chodit. To se potom zopakovalo na jiném experimentu. A potom se to opakovalo i v prasatech a i v psech. A zjistilo se, že co se týče svalstva, kosterního svalstva, které je u těchto dětí taky postižené, tak tam bylo zlepšení funkce 80%, což je opravdu, opravdu markantní. A co se týče funkce srdce, tak tam bylo zlepšení o 92%. To znamená, že ti psi nebo prasata nebo ty myši, které jsou modelem pro toto onemocnění, byly skoro úplně uzdraveny z této choroby pouze aplikací CRISPRu. To znamená, že CRISPR by mohl sloužit jako lék pro pacienty s dědičnou dystrofií. Potom máme dědičnou hluchotu. Až 50% hluchoty je dědičná, to znamená, že ji můžete přenést na své potomky. A je to mutace, tady zrovna tato, u TMC1 je mutace pouze v jednom nukleotidu. Pouze v jednom tom písmenku v tom genomu máte chybu a způsobujete to, že jste hluší. A vlastně jak to funguje je, že máme ve středním uchu nebo ve vnitřním uchu máme hlemíždě, v něm je Cortyho orgán a v Cortyho orgánu jsou vláskové buňky a ty převádí mechanickou energii, v tomto případě zvukové vlny, na elektrickou. A to se potom přes sluchový nerv dostává do mozku a tímto způsobem slyšíme. Tito lidé, kteří mají tuhle mutaci v tom jednom písmenku, neslyší z toho důvodu, že to jedno písmenko, když jim chybí, tak způsobuje, že jim tady úplně nahoře chybí jeden kanálek. A ten kanálek způsobuje to, že ta buňka není schopná přenést ten vzruch a ti lidé jsou hluší. Tak co vědci udělali, bylo, že vzali myši, mimochodem ten model se jmenuje Beethoven, jsou to myši, které jsou hluché, a vzali CRISPR a vpíchli to přímo do ucha těm myším a ty myši začaly slyšet. A bylo to opravdu velká věc, je to naprosto jednoduchá aplikace, která by se dala dělat u lékařů prostě v ordinaci, kdyby vám píchli do ucha ten CRISPR, aby byste začali slyšet, je to naprosto úžasné. Takže CRISPR by mohl sloužit jako lék pro pacienty s dědičnou hluchotou. A pak tady máme HIV, možná se ptáte, proč HIV? Teď HIV je virus, není to genetická choroba, ale HIV se integruje do genomu. Tak jak jsme si řekli předtím, HIV je retrovirus. To znamená, že když se nakazíte HIV, tak on vám kus sebe strčí do vašeho genomu.
a tomu se říká provirus. A tam čeká na svou příležitost. A i přesto, že jste léčení, tak ve chvíli, kdy se třeba oslabení, nebo přestanete brát léky, nebo něco se stane, tak ten provirus se aktivuje a znovu začne vyrábět ty HIV viry a znovu se ta, znovu je tam progrese toho onemocnění. A věci se snažili tenhle ten provirus dostat ven z těch buněk. A to se jim podařilo původně na buněčných liniích a poté se jim to podařilo nejspíš i na dalších zvířatech, ale až i na opicích. A už začali přemýšlet nad tím, že když už se to podařilo na opicích, jestli by to mohlo fungovat na lidech. A zrovna teďka v září tohoto roku FDA schválila nový klinický trial, nový klinický studii na využití CRISPRu pro léčbu HIV. A tohle by byla kurativní léčba, což znamená, že ti lidé by se uzdravili navždy. Ale bylo by to děláno tím způsobem, že jim vyndáte ty T-lymfocyty, tam jim vyndáte ten provirus, strčíte to zpátky a tak. Ale byli by uzdraveni navždycky. A poslední onemocnění, které vám chci ukázat a co CRISPR jako může, je velmi aktuální, protože CRISPR momentálně v tomto onemocnění je velmi aktuální a to je sepkovitá anemie. Je to zase mutace jenom v jednom nukleotidu, v jednom písmenku v genu pro hemoglobin, který přenáší, hemoglobin přenáší kyslík. Má ho 4,4 milionu lidí, ale tohle je údaj k 2015, nenašla jsem žádný novější. A vlastně, co se tam děje, je, že u zdravých lidí červené krvinky mají tento piškotovitý tvar. A u nemocných lidí sepkovitou anemii vytváří tyhle ty srpky a ty potom zacpávají cévy a způsobují naprosto příšerné bolesti a může to způsobit až smrt. Poměrná délka života 42 let u mužů, 48 let u žen. Když se podíváte na tu mapu, je to opravdu velice rozšířené onemocnění v Indii, v Africe, severní i jižní Americe. Takže opravdu velmi, velice aktuální. A přeskočíme rovnou k tomu, jak se CRISPR začal využívat tady na lidech, protože tohle je opravdu velmi, velmi aktuální. V roce 2020 se poprvé vyzkoušel CRISPR na pár lidech na sepkovitou anemii a to fungovalo. Pacienti byli uzdraveni, bylo jim mnohem lépe a tak tento rok, na začátku tohoto roku, zase FDA schválila tenhle ten klinický test na lidech pro to, aby CRISPR mohl je uzdravit navždy vlastně tímhletím způsobem. A toto ale není v té lymfocytech, toto je v kmenových buňkách, takže oni musí vytáhnout kmenové buňky z kostní dřeně, zase ven, ty opraví a zase je stačí zpátky, ale jsou to kmenové buňky. A tyhle ty klinické testy jsou dělané v týmu, kde je součástí i Jennifer Doudna, o které jsem vám říkala, že dostala Nobelovu cenu. A v nějakém interview řekla, že její tým je motivovaný, aby vytvořili léčbu, která bude dostupná a hlavně finančně dostupná pro všechny na světě. A právě proto, že sepkovitá anemie je velmi rozšířená i v, jak se tomu říká, zemích třetího světa, kde kdyby to bylo drahé, tak se to nikdo nemůže dovolit. A Jennifer Doudna velmi často říká, že by chtěla, aby její objev byl dostupný všem lidem, aby to bylo levné, aby to mohlo uzdravovat, zachraňovat životy a uzdravovat lidi úplně všude, aby to nebyla výsada jenom bohatých. Takže to už je realita, tady toto. A teď přistoupíme k kontroverzním aplikacím, na které jste asi čekali, ty jsou nejlepší. A kontroverzním aplikacím CRISPR-Cas9. Možná jsou nejlepší, ale jsou nejvíce děsivé, to rozhodně, a donutí vás hodně přemýšlet o tom, kam jako lidstvo spějeme. Všechny tyhle ty aplikace, o kterých jsme se bavili, byly na tělních buňkách, nic nebylo v embryích. Ty zásadní je, že tady CRISPR vyléčí jednoho člověka, který potom bude mít děti, který taky budou nemocný. Nebo nebude mít děti. Nebo se to nepřenese, jo? Ale ta změna není dědičná. A vlastně teď vám chci říct něco o takovém zajímavém výzkumu, kdy čínští vědci vytvořili supermuskulárního psa. Nevím přesně z jakých důvodů, myslím si, že to je něco, že to chtějí použít v armádě nebo pro policajty nebo tak něco, ale pes vypadá docela děsivě.
vlastně má vyřazený z provozu gen pro myostatin. Myostatin nám vlastně zabraňuje, abychom vypadali jako Rambo. Myostatin zastavuje růst našich svalů do enormních rozměrů. A vlastně oni vzali psí embrya a zeditovali pomocí CRISPRu a vyřadili ten myostatin z provozu. A co se stalo, je, že se narodila takováhle potvora. A tady tyhleti psi, vlastně, když budou mít potomky, tak i jejich potomci budou vypadat takto. Takže oni vlastně vytvořili novou linii supermuskulárních psů pomocí CRISPRu. A proč to říkám? Je to změna v embryu, přenos na příští generace. A zde je důležitá otázka. Když to jde u psů, šlo by to i u lidí? A šlo by to i u lidí? V roce 2017 čínský tým poprvé použil CRISPR v embryích. Použil ho na hypertrofickou kardiomyopatii, která je způsobená často mutací toho genu, který vidíte. Ta léčba je velmi limitovaná. A co je problém s touto nemocí je, že většinou se začne manifestovat ve vyšším věku, ale tím vyšším věkem nemyslím až jakoby ve stáří, ale někdy těsně po nebo v reprodukčním věku. To znamená, že ti lidé velmi často vůbec neví o tom, že jsou nemocní, mezi tím mají děti, tím pádem se to přenese na další generace. A nemají možnost se rozhodnout například pro umělé oplodnění, kdy by se vyselektovala ta nemocná embrya. A tím pádem by léčba CRISPRem byla jako moc fajn pro embrya tady v tomto. A vlastně oni vzali zdravá vajíčka a vzali spermie člověka, který měl tuhletu mutaci. Nechali to oplodnit a vzniklo z toho embryo. A potom do toho embrya vložili CRISPR, který měl spravit tu mutaci toho genu. A povedlo se to. Důležité tady je, že tohle bylo prostě jenom testování konceptu. Oni si chtěli jenom ověřit, že to opravdu půjde i v embryích lidí. Takže nenechali ty embrya dojít k nějakému stádiu, kde by vypadal jako člověk. Furt to bylo opravdu z hluku buněk. Potom druhý čínský tým udělal něco velice podobného v roce 2018, kdy vzali lidská embrya a snažili se udělat rezistentní na virus HIV. Aby ty embrya, kdyby byly lidmi, nechytli HIV. A už tohle bylo trošičku na hraně. Já jsem tuhle přednášku měla v roce 2018 a někde na střední škole. A pamatuju si, že tohle byl jako vrchol, že jako už to děláme v embryích. A vlastně těsně potom, co jsem tu přednášku odpřednášela, se stalo tady toto, o čem jste určitě slyšeli. Takže v roce 2018 jsme byli úplně velmi překvapení, že se děje to, že se CRISPR tak rychle dává do embryí, i přesto, že z nich nejsou lidé. Tak ten stejný rok se stalo to, že jistý He Jiankou z Shenzhenu, z Číny, vytvořil HIV rezistentní vojčata a nechali se narodit. Vlastně He Jiankou byl na jedné velké důležité konferenci, kde vystoupil s tím, že vlastně zeditoval dvě embrya od rodičů, kdy otec měl HIV, z toho důvodu, že nechtěl, aby ty děti trpěly stejně jako ten otec. A zeditoval je tak, aby měli deleci v genu CCR5. CCR5 gen je důležitý proto, když vás chce HIV virus nakazit. Nachází se ten, pak to vytváří receptor na povrchu T lymfocytu, který jako funguje jako vstupní brána pro ten HIV virus dovnitř do buňky. A když vy ten CCR5 gen nemáte a nemáte ten protein, tak vás ten HIV virus nemůže nakazit. A to je přesně to, co on udělal. Věc ale je tady ta, že toto už se přenáší do dalších generací. Takže my jsme momentálně v éře, kde už existují CRISPRem zeditovaní lidi, jejichž potomci ponesou dále tuto mutaci. Vlastně vědecká komunita to strašně šokovalo, spoustu věců se od toho distancovalo. Samotná Jennifer Doudna vydala statement, že s tím naprosto nesouhlasí a že si myslí, že by CRISPR měl být používaný při opravdu nemocech, kdy není žádná jiná možnost. A HIV je docela dobře léčitelné. Takže opravdu ten, jak to říct, ta odezva byla opravdu velice velká, velice bouřlivá. Lidi měli strach, vědci nevěděli, co si o tom mají myslet, co teďka bude, jestli všichni budou dělat CRISPR děti, nebo vlastně jak se k tomu postaví legislativa, jestli budou přísnější zákony. Jak je vůbec možné, že někdo mohl tady toto udělat bez toho, aniž by vědecká komunita o tom vůbec věděla? Tohle bylo celé prakticky v utajení. Vlastně on
to nikomu neřekl. On až přišel s tím, že dívejte, tady jsou a už jsou na světě. A nedalo se s tím nic udělat. A možná, že si říkáte, že to jako, že good for them, jako dobrý pro ty děti, nebudou mít HIV, ale pak se zjistili další věci. Začaly se vynořovat studie na ten gen, který oni opravili, nebo který oni vyřadili z provozu. A začalo se řešit, jestli opravdu bylo těm dětem pomoženo, nebo jim spíše bylo ublíženo. A takže otázka, je absence tohoto genu výhrou? Je to, že vás nemůže nakazit HIV virus výhrou? Protože se zjistilo, že tenhle ten gen CCR5 velmi chrání plíce, potom chrání játra a ostatní orgány proti těžkým průběhům různých virových onemocnění. A zjistilo se, že existují lidé, kteří mají tuto absenci tohoto genu od narození. Je jich velmi málo, ale existují. A tito lidé mají velkou jednu nevýhodu. A to je to, že mají obrovskou šanci, že můžou zemřít z chřipky třeba. Mají obrovské hrozné reakce z očkování s žlutou zimnicí například. Pak se zjistilo, že mají dvakrát větší šanci, že zemřou s roztroušenou sklerozou mnohem nižším věku. A pak se zjistilo, že mají 20x větší šanci, že zemřou mladí obecně i bez jakéhokoliv onemocnění. A co je nejvíce zarážející je, že nic z toho nebylo řečeno těm rodičům těch dětí, Lulu a Nana. Oni to vůbec nevěděli. A nechce se mi věřit tomu, že by He Jianku o tady tomhle nevěděl. Protože někde tam vidíte i data, tam vidím 2015, 2004 dokonce. Tohle jsou staré články, to nejsou žádné nové objevy. Takže se o tom vědělo, že se tohle může stát. A on i přesto, že tam byly rizika, do toho šel a tady tohle udělal. Takže možná, že to není takovou výhrou. Ale co když to nakonec je výhrou, ale v trochu jiném směru. Přišel potom tento článek, vyšel tento článek v MIT Technology Review, že možná ty CRISPR děti mají nenávratně změněný mozek, a to ne ve špatném slova smyslu, ale v tom dobrém, jakože vylepšený mozek. Zjistilo se, že pokud někdo nemá ten gen CCR5, tak se mnohem lépe hojí a mnohem lépe je na tom po mrtvici a po ostatních onemocněních mozku a tady těch příhodách. A potom se zjistila tady tato opravdu velká věc a tohle teda zatím na myších, že myši, kterým vlastně vyndali tenhle ten gen, vyhodili ho z funkce, tak najednou jsou mnohem chytřejší, mnohem lépe si pamatují, jsou schopné navigovat v bludištích mnohem rychleji a lépe než ostatní myši, který ten gen mají. Takže je možné, že tyto děti, které byly editovány CRISPRem, můžou mít nějaké nevýhody, ale možná můžou mít nějaké výhody. A vlastně prostě to říkám je, že genová editace u dětí, u embryí přišla příliš brzy. Nejsme ještě vůbec ready na to dělat genovou editaci s CRISPRem v embryích na každý gen, protože pak se můžou dít přesně takové věci. Některé geny jsou velmi dobře prozkoumané, některé geny nejsou zase tak dobře prozkoumané a určitě by se to nemělo dít tímto způsobem. Jennifer Doudna se ve výročním editoriálu pro Science vyjádřila na toto téma, napsala editoriál, který se jmenuje nechtěné výročí CRISPRu, kde vlastně volá po nějakých restrikcích, kde volá po nějakých zákonech, kde volá po tom, aby se CRISPR začal používat eticky, aby se začal používat svědomitě, aby se začal používat v případech, kde je to opravdu nezbytné z medického, lékařského hlediska. A ne v případech jako He Jianku, který to použil proto, aby udělal děti rezistentní proti HIV viru, což opravdu není zas tak život ohrožující věc v dnešní době, kdy léčba HIV je docela dobře zvladatelná. No a He Jianku má následovníky. Nezůstalo to jenom tak. He Jianku mimochodem je teďka ve vězení, má být 3 roky v tom vězení, nevím, jak dlouho tam bude, je tam teprve, myslím, 30 dní. Čínská vláda řekla, že se od toho distancuje, že s tím naprosto nesouhlasí, udělali nějaký nový zákon, od teďka je to jako trestná činnost dělat tady tohleto, je to nezákonné, dělat CRISPR děti, vlastně vůbec, myslím, mají udělaný teďka to, že je nezákonné editovat embrya. Každopádně tady tento ruský biolog Denis Rebrikov se rozhodl, že prostě půjde ve stopách He Jianku
a rozhodl se, že zedituje embrya proto, aby nebyly hluchá. A už má dokonce 5 párů, kteří jsou potenciální donory svých vajíček, spermií a embryí, aby byly zeditovány pro tenhle ten účel. Takže já jsem se snažila najít o něm nějaké informace teď. Vidíte, že ten článek nahoře z roku 2019. Poslední informace jsou, že se stále stojí za tím, že toto udělá a stále chce pokračovat tímto směrem. Žádné další informace jsem nezjistila. Nevím, jestli už to třeba udělal, nevím, jestli už ty děti existují. Nejspíš bychom se o tom dozvěděli. Ale je možné, že momentálně se v Rusku něco děje, my o tom nevíme a bude to podobný příběh. A teď přichází ta otázka, která je vlastně podotázka celé moje přednášky, a to je, jak daleko ještě vlastně můžeme zajít. Když jsme zeditovali embrya, z kterých jsou ty děti, které nemůžou chytit HIV, proč bychom jim nedali vylepšený metabolismus? Proč bychom je třeba jim nedali zlepšený zrak? Proč bychom jim třeba nedali větší výšku nebo inteligenci? Je fakt, že dneska nevíme, jak některé znaky fungují geneticky. Například inteligence není ještě úplně prozkoumaná, ale to neznamená, že někdy nebude. A rozhodně už je mnoho, co můžeme udělat. I mnoho, co bychom mohli udělat. A otázka je, měli bychom to udělat? Měli bychom jít dál tady v téhle snaze? Protože CRISPR má opravdu velkou moc. Mohli bychom se zbavit civilizačních chorob, mohli bychom se zbavit obezity, mohli bychom pomoct lidem, kteří opravdu umírají na své onemocnění, pro které není žádný lék. Ale zároveň bychom mohli dojít do stádia, kdy se bude společnost segregovat na lidi, kteří si můžou dovolit být zeditovaní CRISPRem, na lidi, kteří jsou vylepšení a na ty lidi, kteří nejsou vylepšení. A tak mě to plavně posílá k tématu eugeniky. Možná jste nečekali takové téma tady, ale velice se nabízí. A co se týče eugeniky, eugenika je dneska brána jako takové sprosté slovo. Všichni víme, co to je, a pokud nevíme, tak aspoň víme, že to zní dost divně a že to je už něco zlýho. A eugenika vlastně vychází ze slova eu a genos, což znamená dobře narozený. Vylepšování lidstva, to je eugenika. Je to snaha využití poznatku genetiky ke zdokonalení lidské existence. A úplný zakladatel eugeniky nebyli nacisti, ale byl to Sir Francis Galton. Na konci 19. století, kolem roku 1880, vymyslel Sir Francis Galton tento název eugenika. A bylo to velmi podpořeno znovu objevením Mendelových zákonů. A celá eugenika se nerozvinula během nacismu. Celá eugenika se rozvinula v Americe, ještě před první světovou válkou a po první světové válce. Toto je výrok Francise Galtona. Mnoho lidských vlastností je geneticky podmíněných. Tyto vlastnosti mohou být uměle selektovány, pokud bude lidské rozmnožování podléhat kontrole. Sir Francis Galton věřil, že většina našich znaků je geneticky podmíněná. I naše chování, náš charakter. On dokonce studoval šlechtu ve Británii, vyšší třídu společnosti v Británii, a došel k závěru, že jejich společenský statut je dán jejich geny. Je to dáno jejich dědičností prostě. Oni to zdědili, to, že jsou na výši. Takže tohle byl jeho závěr. A je velmi smutné, že Mendelovy zákony, které v té době, které byly znovu objeveny a znovu se k ním jakoby vraceli lidi, tomuto přispěli. Takhle vypadalo počátek 20. století v Americe. Chtěla jsem vám ukázat nějaké plakáty, které v té době visely v ulicích. Někteří lidé jsou narozeni proto, nebo jsou narozeni tak, že jsou potom zátěží pro ostatní. Na tom spodním obrázku vidíte, že lidské znaky, které jsou nežádoucí, jako slabomyslnost, epilepsie, je tam kriminalita, alkoholismus a tak dále, jsou děděny úplně stejným způsobem jako barva u morčat. Vlastně tenkrát se věřilo, že stejně jako křížíme krávy, tak můžeme křížit lidi a vykřížit tím pádem lepší znaky, které pomůžou naší společnosti pro to, aby byla lepší. Tenkrát se věřilo, že i vlastně manželství by měla být eugenická. Že vlastně lidé, kteří mají ty lepší znaky, kteří jsou lepší, by měli mít hodně dětí, aby přinesli do společnosti hodně potomků, hodně lidí, kteří budou právě eugenicky čistí.
Dokonce v té době bylo ve velké popularitě různé výstavy, třeba kráv, které vykřížili, že měly nějakou barvu, nebo to je i dneska, že jo, chodí se na hospodářské výstavy a tam se ukazují, jaké máte pěkné slepice. A tady v té době, na počátku 20. století v Americe, se na těch trzích ukazoval i lidský druh. Byla tam přímo kategorie lidského druhu a soutěžilo se. Rodiny byly posuzovány pro různé znaky. A nebylo to jenom alkoholismus, slabomyslnost a epilepsie, a bylo tam třeba velikost rodiny, rodinné vztahy, sebeobětování a potom třeba žárlivost, to bylo jako ten negativní znak, no potom násilnost, nebo tam bylo, já už nevím co, ale tohle všechno brali, jakože to je dědičné. Jakože toto se prostě dědí. A vlevo vidíte eugenický certifikát, který, když člověk byl eugenicky čistý, tak dostal takový certifikát a tam je úžasná věta, která se mi strašně líbí. A je tam napsaný, že má unusually strong eugenic love possibilities. Já nevím ani, jak to přeložit, jako nadstandardně silné eugenické, schopnosti eugenické lásky. Nebo něco takového, jakože bude kontribuovat té společnosti těmi potomky, kteří budou eugenicky jako perfektní. Mimochodem, ty výstavy těch lidí, ty vznikaly z takzvaného Better Baby Contest, lepší dítě, kdy bylo to pouze pro bílé, protože jsem zapomněla říct velice důležitou věc, patřili tam i černoši, kteří byli taky bráni do té kasty toho, všech těch špatných znaků a toho, co by mělo být vytřízeno ze společnosti. Takže Better Baby Contest byl jenom pro bílé děti, kde se právě posuzovaly taky různé znaky, ať už zdravotní, fyzické, ale právě i charakterové a tak dále. Byla to velká věc vyhrát takový Better Baby Contest se svým dítětem. A teď už se přesouváme k trochu temnějšímu tématu. Tam to bylo ještě furt trochu úsměvné, ale teď už to přestává být úsměvné. Protože Američané se rozhodli, že opravdu budou kontrolovat to rozmnožování těch lidí, kteří jsou nežádoucí. A fakt připomínám, tohle je furt počátek 20. století, to ještě vůbec není druhá světová válka. Takže co se tenkrát dělo, bylo, že jedna společnost vydala takový záznam 18 způsobů, jak se zbavit těchto geneticky nedobrých znaků a jedním z nich byla eutanázie. Tenkrát se ale, jo, dokonce tam bylo, že by bylo ideální, kdyby se začaly stavět plynové komory. A tohle bylo ještě předtím, dávno předtím, než byl Hitler u moci. Ale tenkrát se řeklo, že Amerika ještě na tom není tak dobře, aby mohla mít plynové komory a zvládat to. Takže se rozhodli, že budou dělat nucené sterilizace. A dělali nucené sterilizace jak žen, tak mužů. A abych se vrátila ještě trochu k tomu, k té eutanazii, tak ale některé instituty, v kterých byly zavření ti slabomyslní, mimochodem, do kategorie slabomyslný spadali v té době i lidé, kteří třeba měli jiné názory na vládu, kteří třeba byli trochu rebelové, kteří třeba byli trochu aktivisti, kteří prostě byli nepohodlní. A do kategorie slabomyslný jste mohli nacpat opravdu hodně velké množství lidí. A proto ta kategorie tam taky byla. Ale zpátky k té eutanázii. Vlastně v těchto domovech, v těchto ústavech pro ty slabomyslné se rozhodli, že do toho půjdou, do té eutanázie. Když nemůžou mít ty plynové komory, tak to udělají jinak. A je záznam o tom, že myslím, to bylo v Illinois, nechávali pacienty při příjmu pít mléko, v kterém byla tuberkulóza. A věřili tomu, že pokud ti pacienti jsou genově čistí, eugenicky dobří, tak se nenakazí a neumřou. To znamená, že pokud zemřeli, tak to je jasná známka toho, že stejně měli zemřít, protože nejsou geneticky čistí. Takže tohle se dělo, vedlo to k 40% úmrtím v těchto institutech, kteří zvolili tady tuto cestu. A zpátky k těm nuceným sterilizacím. Ty sterilizace probíhaly docela dlouhou dobu. Velkým terčem byla chudá populace, černošské ženy, ale pak také všechno ostatní lidi s epilepsií, všechno to, co jsem předtím zmiňovala. Takže opravdu nebylo těžké spadnout do té kategorie, si myslím. A co je důležité říct, že Kalifornie byla naprostý přeborník v těch sterilizacích. Za rok byla schopná vysterilizovat mnohem víc lidí než v celých Spojených státech a byla velkým vzorem právě pro Německo. A dokonce Německo si z nich vzalo takový příklad, že vlastně
jako s radostí začali dělat vlastní sterilizační programy na začátku druhé světové války, právě po vzoru toho, jak dobří v tom byli v Kalifornii. A četla jsem dopis jednoho lékaře, který se právě byl z nějaké sterilizační kliniky z Kalifornie a jel se podívat do nacistického Německa, jak jim to tam pěkně funguje. A psal svému příteli zpátky do Kalifornie a psal mu: příteli, buďme hrdí na to, že jsme mohli dopomoct tady tomuhle úžasnému Hitlerovu plánu. Buďme hrdí na to, že tady tenhle vznosný plán, že jsme mohli být jeho součástí. A když jsem to četla, tak mě opravdu mrazilo. Opravdu dosti děsivé tady toto. A možná si říkáte, že eugenika dneska už není. Eugenika prostě vzali to potom nacisti od těch Američanů a všichni víme, jak to bylo dál, v ta hrůza. Ale eugenika je tady stále, akorát naprosto jiné podobě, než byste možná čekali. A je to například prenatální genetická diagnostika. Když je žena těhotná, může jít na genetický screening a tam jí řeknou, jestli její dítě je zdravé nebo má genetickou chorobu. A ta žena se může rozhodnout to těhotenství terminovat. Až 92% těhotenství s dítětem s Downovým syndromem je terminováno. Takže musíme uvědomit, že už dnes, v dnešní době, selektujeme jedince s lepším genomem. Takže to není věc, která se dělá, je to věc, která se stále děje už teď. Asistovaná reprodukce, to je úplně to stejné, kde při preimplantační diagnostice vám vyselektují, které embryo je zdravé. Takže znovu, selekce, selektujeme ty lepší jedince, selektujeme ty zdravé jedince. A potom potraty, které už jsem zmínila, které jsou tady na tohleto navázané. A dostávám se k enhancementu, to je poslední slide prakticky, předposlední slide, který tady mám. Enhancement, když jsem se učila o enhancementu na škole, někdy před 10 lety, enhancement je vylepšování člověka a tenkrát jsme se učili, že to je něco, co je hlavně jako estetická chirurgie prostě. Že vám dají výplně a botox a tady tyhle ty věci. Ale v dnešní době je enhancement už více o CRISPRu a o designer babies a o potenciálu, který ten CRISPR má. Snaha překonat současné limitace lidského organismu pomocí umělých prostředků. To je enhancement. Neterapeutické použití medicínských technologií. Pojetí medicíny jako poskytování služby. A mohli bychom se zamyslet nad tím, jak takové pojetí medicíny jako poskytování služby může vypadat. Může se stát, že bychom si mohli navolit, jak naše dítě bude vypadat, jakou bude mít výšku, jaké bude mít talenty, schopnosti. Zrušíme všechny predispozice k Alzheimerově chorobě, k ostatním chorobám. A můžeme třeba vytvořit supervojáky, jak jsme viděli ty psy, kteří mají ty svaly. Nebyl by to problém vytvořit. Rozhodně ne. Otázka je, zda bychom měli. Můžeme vytvořit lidi, kteří budou adaptováni k žití na Marsu. Tím pádem to bude naprosto zásadní pro kolonizaci Země a pro přežití našeho druhu. Budou schopni zvládat úplně jiné podmínky, než ty, co jsou na Zemi. Tohle bychom mohli s CRISPRem udělat. Ale měli bychom se ptát, proč. A měli bychom se ptát, jestli je to správné a jestli takhle daleko bychom měli zajít. A tady je pár otázek k diskuzi, které si můžeme jenom přečíst a můžete na nima uvažovat. Měli by mít lidi možnost si vybrat, jak bude jejich dítě vypadat, jako bude mít vlastnosti a inteligenci. Měli bychom se snažit ochránit lidstvo před genetickými chorobami. Co vše by bylo považováno za chorobu? Co by byla ta lajna, kde řekneme, toto je choroba a tohle už není? A jak těžká ta choroba by musela být, abychom ji opravili CRISPRem? Kdo by rozhodl, co je normální, zdravé a co není? Byla by nějaká komise, z koho by se skládala? Kdo by to vůbec řekl? Jaký je morální a etický rozdíl mezi využitím CRISPRu k léčbě nemocí a k vylepšování lidí? Pokud by se rodiče vybírali vlastnosti dětí, nebyli by si potom lidé dost podobní? Všichni chtějí děti, které jsou naprosto inteligentní, úžasné a skvělé. Nebyli bychom pak všichni vlastně dost stejní? Byly by designer babies jen pro bohaté? Jaký by to mělo vliv na chudé lidi? Mohli by si to dovolit jenom bohatí? Jaké efekty by měly dědičné změny genomu na společnost? Segregovala by se společnost?
Měli bychom společnost, ve které by byla kasta lidí, kteří by byli editovaní CRISPRem a kasta lidí, kteří by byli needitovaní. A když to spojíte ještě s tím, kdyby to bylo jenom pro bohaté lidi, ještě více by se rozevíraly nůžky mezi bohatými a chudými. Takže tohle jsou otázky, které si musíme už dnes položit. Protože už dnes jsme v době, kdy tohle všechno je možné. Možná ne úplně všechny ty sci-fi věci, které říkám, ale hodně velká část toho je dneska rozhodně možná. A měli bychom nad tím uvažovat. Protože momentálně, po té, co se stalo s těmi dvojčaty, jsme zjistili, že nejsme schopni ochránit lidstvo oproti takovým lidem, takým vědcům, kteří v tichosti a v tajnosti někde prakticky v garáži vytvoří něco takového. Takže bychom měli o tomhle tom uvažovat a měli bychom o tom uvažovat nahlas. A měl by o tom uvažovat určitě i naši zákonodární lidé a mělo by se to nějak zaimplementovat do našich zákonů, protože je to palčivá a naprosto aktuální otázka. Tak a fungují vám tady reproduktory? Jo, já vám chci ukázat jenom trailer k filmu Gattaca, který je z roku 80, myslím. A já jsem ten film viděla asi před 10 lety. A někdy mi to přišlo už tak dost sci-fi. A když se na to díváte dneska, tak si říkáte, wow, tohle je vlastně současnost. Nebo už se tam dost blížíme. Genetics. What can it mean? The ability to perfect the physical and mental characteristics of every unborn child. In the not too distant future, our DNA will determine everything about us. A minute drop of blood, saliva, or a single hair determines where you can work, who you should marry, what you're capable of achieving. In a society where success is determined by science, divided by the standards of perfection, one man's only chance. How do you expect to pull this off? I don't know exactly. Is to hide his own identity. This is the last day that you're going to be you and I'm going to be me. By borrowing someone else's. Congratulations. What about the interview? That was it. Do you think you'd be doing what you're doing if it wasn't for who you are, what you are? I have a feeling he might be there under false pretenses, playing somebody else's hand. They've got my picture plastered up all over the place. They'll recognize me. They won't recognize me. They'll recognize me. I don't recognize you. They won't believe that one of their elite could have suckered them all this time. They are going to find me. But in a place where any cell from any part of your body can betray you, how do you hide? When we all shed 500 million cells a day. Ethan Hawke, Uma Thurman. Welcome to Gattaca. Tak a zajkonu jsme přednášky a můžeme přikročit k diskuzi, pokud se něco chcete zeptat.